OK lidi, takže čau. Já vás vítám u druhého dílu Geek Talku, protože první díl Geek Talku se vám očividně líbil a dolů do komentářů jste psali, že mám natočit druhý díl, že se vám to líbí a že v téhle sérii mám pokračovat, za to jsem velice rád. Tenhle díl točím kvůli toho, že mám o čem mluvit, odpovím na vaše otázky a uděláme si unboxing komiksů, které mi přišly. Začal bych ještě tím, že jsme dosáhli hranice 1000 odběratelů, což je nečekaně sakra pro mě velké číslo. Já upřímně nevěřil, že prostě někdy budu mít 1000 odběratelů. Samozřejmě na to mají zásluhy i jiní, jako je například JK anebo Tommy, co točí Marvel Cinematic Universe, ty videa, kde prostě vysvětluje, co se prostě děje ve světě filmu od Marvelu, což je naprosto luxusní a podívejte se na to. Taky bych asi jakože hodně zmínil toho JK, protože ten mi dělá scénáře do Geek News z části a z části mi říká, co mám prostě dělat, co to mám udělat. Třeba když mi napíše ve 2 hodiny ráno nebo v 1 hodinu ráno, že mi posílá scénář, a nebo že bych chtěl změnit to a to, že tam mám dodělat to a to, tak jakože takové hodiny jsou pro něho normální, takže ale už nebudeme nějak zdržovat a vrhneme se na ten unboxing, jo? Takže mám tady balík od Comic City, ze zadu to má samo tady toto a už jsme v tom balíku, už jsme to rozdělali, což šlo celkem hladce a přišly mi 2 kartony. Hej, děkuju Comic City. První karton a druhý karton, to nás nezajímá, ale nás zajímá tady toto, co je v tomhle. Takže nějaký papír, ale to bude asi faktura a tu fakturu radši dám bokem, jo, na tu se nebudeme dívat. Jako první tady už vidím Aftershock, což je asi nějaký magazín o komiksech a podíváme se, co to je. Seth Meet the Creatures, tady máte možnost jakože si počíst o těch lidech, co vytvářejí ty komiksy a nevím, jestli to bude zaměřeno na Marvel, na DC, ale asi je to jakože zaměřeno na celkovou jakože skupinu komiksů, jakože z každého toho druhu. Teď tady třeba vidím Second Sight, což je dobrý, a nebo Black Eyed Kids, což taky není špatný, takže takový magazín je to taky v angličtině, což je trošku nevýhoda, ale říkám, vy co umíte anglicky, tak prostě si v tom počtete a já se na to celkem těším. A já už tady vidím první věc, jako první tady máme The Uncanny Avengers, což jsou Avengery, ale je to nové složení, je tam Deadpool, je tam Spider-Man, starý Kapitán Amerika a Human Torch, pokud se nemýlím, nebo jo, Human Torch. Vypadá to takto. Tak myslím, že tenhle komiks má nějakých 48 stránek, vlastně je to sešitovka. Wow. A jo, ještě Quicksilver tam je a ještě někdo z Inhumans, ale Inhumans nějak nečtu a nesleduju, takže nevím, co jsou vlastně Inhumans zač, ale vím, že by měl být seriál Inhumans. Tenhle komiks má dvojitou obálku, takže takhle to vypadá, celá ta obálka. Pak tady máme Deadpoola, The Musical, což je True Believers a myslím, že když tady tohle má ten podnázev, tak si nejsem jistý, ale to jsou nějaké uzavřené příběhy, ale teď si nejsem fakt jistý, jakože prostě to není nějaká dlouhá seriál, že to obsahuje jenom pár dílů, že jakože tu prostě má 3 sešitovky a to je všecko. Na internetu jsem si četl, jakože je to fakt dobrý a že to dost zabaví a je k tomu myslím, že i nějaká hudební stopa, takže když ho budete číst, tak si k tomu pustíte nějakou hudební stopu a vlastně vám ta hudební stopa bude doprovázet ten příběh a myslím si, že ta hudební stopa je i dabovaná. Takže vlastně i uslyšíte Deadpoola zpívat, měli by se tam objevit X-meni, Spider-Man by tam dokonce měl vystupovat, ale já si to ověřím, takže se na to podívám. Jo, je tady Spider-Man, je tady i Black Widow a vidíte Spider-Man, prostě Deadpool a Spider-Man mají takovou celkem dobrou dvojku, myslím si, že se to objevuje i v tom animovaném seriálu Spider-Mana, teď nevím jak to mám, myslím, že Ultimate Spider-Man se to nazývá. A bylo to celkem dobrý, jakože ten seriál, není to špatný. Na rozdíl třeba od Avengers Assemble, kteří nahradili nejmocnější hrdiny světa, jakože Assemble je jakože upřímně fakt občas blbost. Jako další tady mám Trinity of Sin, Pandora, je to od DCčka tady toto momentálně a je to z New 52 a je to z Future's End, což je
myslím, že Futures End to myslím, že končili všechny světy a začali od znova, teď si nejsem jistý. Je to ICU 1, takže jo, jinak toto bylo taky první díl a toto jsem zvědavý tady, toto jsem si objednal z toho, že prostě jsem vůbec nevěděl, co je tady toto za superhrdinku nebo prostě za nějakou antihrdinku, jak jsem se dočetl na netu. Vím, že by tam měl vystupovat i Batman, že by tady v tomhle se měl ukázat, ale hele, dokonce tady jsou i, jakože v těchto DC komiksech jsou dost reklamy, jakože oproti Marvelu tady jsou fakt reklamy, ale u Marvelu jsou reklamy na komiksy, ale tady u DCčka jsou reklamy prostě na televizní seriále, teď tady třeba zhodím Arrowa. Jo, a tohle je, jakože je to reklama, ale je to dobrá reklama na Gotham. Jinak Gotham má 3měsíční pauzu, což mě nehorázně vždycky štve, ale dá se to nějak přežít, ale Gotham se už vrátím, myslím, že tenhle měsíc nebo ten další měsíc, tyjo, teď jsem jistý. Takže na to se fakt dost těším a jako poslední tady máme zase True Believers, to se špatně vyslovuje, True Believers, jo, The Girl with Deadpool. Tohle je teď zase nějaký ten one shot, protože vím, že v tom True Believers jakože jsou vytažené nejlepší příběhy s Deadpoolem. Teď si fakt nejsem jistý. A to je zase starší příběh, i podle kresby to můžete vidět. Jinak v tomhle přesně vystupuje Iron Fist a Power Man, kteří teď momentálně dostanou seriál. Power Man se už jinak vyskytuje v seriálu Jessica Jones a Iron Fist by měl mít vlastní seriál, už se teď dělal meeting na herce, ale nějak jsem to nezkoumal, ale rozhodně se za chvilku podívám, protože teď mi to celkem dost vrtá hlavou, koho vybrali. Je to asi jakože jeden z těch starších příběhů a vlastně tady vidíte i Deadpoola s Afrem, takže předpokládám, že se to odehrává v nějakých 80kách, 70kách, 60kách, já fakt nevím, v tomhle se já neorientuju, ale rozhodně se na to těším, protože to vypadá dost dobře a určitě si pojď. Kdybych to shrnul, tak jakže fakt se nejvíc těším na ten muzikál, protože k tomu je i nějaká ta hudební stopa. Jak už je momentálně ta Deadpoolmanie tak prostě rozvířená, tak jsem i chtěl mít i já nějaké ty booky s Deadpoolem, abych mohl říct, jo, já mám booky s Deadpoolem a ty ne. Oh. Takže tady tohle byla taková moje první otvíračka, snad se vám líbila, pokud se vám to líbilo, tak to prostě budu dělat dál, budu si objednávat nějaké balíky kvůli vám a budu je otvírat. Takže pokud se vám to líbilo, napište to dolů, ale teď se vrhneme na vaše otázky a některé otázky jsou trošku takové zavádějící a takové prostě, víte jak to myslím. Teď vám něco řeknu, co se mi fakt stalo a bylo to díky Geek News, ale na Facebook mi napsal nějaký fanoušek Geek News, kde sežene můj Facebook. Normálně mi na můj profil mi napsal soukromou zprávu, kde sežene můj Facebook. Na můj Facebook mi napsal, kde sežene můj Facebook. Jo. Takže jako první otázku tady máme, co tě přivedlo ke Geek News. Takže já mám vlastně na Facebooku stránku The Walking Dead CZSK, má nějakých 5000 lajků momentálně, ale já vlastně dříve na svůj soukromý channel nahrál Walk News se to jmenovalo, kde jsem shrnul informace z Walking Dead a Comic Conu a všiml z toho pan Jirka Kučera, teda to asi jeho jméno nemám říkat, ale jinak, takže všiml z toho JK, takže mi vlastně napsal jakože what the fuck, co to je, to se mi líbí, to bych chtěl prostě udělat a dát to do většího formátu a udělat z toho Geek News, takže takhle. A od té doby pracuju pro TV Guru, takže tak. To je prostě taková jednoduchá storka. Jaký byl tvůj první hrdina, kterého jsi kdy poznal? Můj první jakože super hrdina, kterého jsem kdy poznal, byl Spider-Man, protože dříve se na stánkách, pokud si pamatujete, prodával Spider-Man, kde byla taková hračka, komiks a prostě hádanky a všechno. Takže vlastně mi to prostě rodiče kupovali a prostě já jsem si Spider-Mana oblíbil natolik, že je to prostě moje nejoblíbenější postava doteď, společně s Batmanem, Flashem, Arrowem a dalších 50 milionů postav. Další otázka je, jaký byl tvůj první záporák? A můj první záporák byl Kingpin, který je momentálně v Daredevilovi a Kingpin se samozřejmě, jak už jsem zmínil, že jsem si kupoval toho Spidermana, tak vlastně v té sérii komiksové, jakože pro ty děcka byl hlavní záporák Kingpin, takže můj první záporák byl Kingpin, oh yeah. Jinak, jak už jsem zmínil, tak jsme dosáhli tu hranici 1000 odběratelů a pár lidí tam psalo, že jestli prostě budu dělat nějaký speciál a na speciálu pracujeme s Tomem, který dělá MCU, jakože Marvel Comic Universe on Movies, oh yeah. Tak s Tomem pracujeme na speciálu a o tom vám nebudu říkat, protože to má být překvapko pro vás a pro mě vlastně taky.
Takže prostě jsem zvědav, jak to dopadne. Jinak, ale pak tam prostě byly otázky směřované na můj channel, že proč netočíš nějaké normální videa, prostě nějaké vlogy na svůj channel, protože hodně času mi zabírá Geek News, jakože fakt hodně času. A když já dotočím Geek News, tak já jsem upřímně někdy tak prostě unavený, že to prostě si sednu, natáhnu to do kompu, začnu to editovat a pak prostě zalehnu a spím. Prostě Geek News mi zabere skoro celý týden a já prostě nevím, kde mám brát ten čas na ten svůj osobní channel. Teď se prostě vrátíme k tomu mému osobnímu channelu. A hodně lidí se tam ptalo, budeš dělat nějaký superhrdinský film a budeš prostě dělat nějaký fanmade na něco. A fanmade na něco dělat budu. A teď vám pustím krátkou ukázku. Jo, to bylo všecko, zatím jste mohli vidět jenom moje sluchátka, takže to byla fakt hodně krátká ukázka. Ale pracuji na tom, dělám momentálně na scénáři a ten scénář se mi zatím líbí a budu na to pracovat s více lidma, protože jsem jim napsal, budu na tom pracovat s jedním youtuberem, kterého možná znáte, ale možná ne, ale to jméno vám říkat nebudu, protože to bude překvapko. Dále zmínka o mých sociálních sítích. Neptejte se na mě, kde seženete můj Instagram, Snapchat, Facebook nebo takhle, protože všechny tyhle informace máte dole v popisku videa a pokud ne, tak vám budou běžet někde tady po téhle obrazovce. Opište si to, vyhledejte si to a momentálně mám na Instagramu, díky vám, hned se podívám. Předtím, než jsem začal točit Geek News, tak jsem měl na Instagramu nějakých 300 followerů. A teď jich tam je 510. Takže díky vám tam přibylo prostě 210 lidí. Což je naprosto geniální. Na mém osobním channelu je momentálně 480 odběratelů a když vás tam bude 500, tak zveřejním jeden speciál a bude to totálně epické, protože na tom speciálu už dělám celkem dlouho a už je ve finální fázi, ale ukázku vám nepustím, protože tady ani žádnou momentálně nemám, protože to není vyrendrované, takže tak. Tak prostě, já nevím, jestli se chcete zeptat na nějaké otázky, ale pokud se na něco chcete zeptat, tak to napište dolů tady pod tohle video a v dalším Geek Talku na ně odpovím na úplně všechny, i kdyby měli hodinu. I kdyby měl mít hodinu ten Geek Talk, tak vám prostě odpovím na všechny otázky, které mi tu napíšete. Jinak, ať ty otázky dávají smysl, a nebo ať jsou co nejvíce retardované, protože já miluju retardované otázky a retardovaně na ně ještě odpovím. Takže jak už jsem říkal, všechny odkazy máte dole v popisku, takže se mi na to prosím vás už doma neptejte, protože to je furt dokola, jo. A nepište mi na můj Facebook, kde seženete můj Facebook. Já se s vámi loučím a u třetího dílu Geek Talku, který nevím kdy vyjde, čau.